Ahoj, vítám vás všechny u nového videa. Dneska tak nějak rychle v domácím, protože jsem se rozhodla, že se spolu otevřeme Ladybox. Po dlouhé době to bude otvírací video Ladyboxu, protože dneska tomu přeje štěstí. Jsem doma, před chvilkou Ladybox přišel, takže se na to podíváme společně. Rozbalíme si to online před kamerou. Takže otvírám tu první krabici, kterou jsem teďka jenom roztrhla. A vytahuju říjnovej Ladybox. Takováhle krabice tady na mě čeká, černá s zlatým takovým nebo kaky detailem. Máme tady napsaný objevte mytické tajemství, takže to vypadá zajímavě. Tentokrát fakt nevím, co by v něm mělo být, vím, že se mluvilo o nějakém zázraku na vlasy, ale jinak opravdu vůbec netuším. Pak tady mám krabici, ze které vytahuju takhle letáky. Máme tady Skin 79 nějakou slevu. Pak je tady opět Palmers, doufám, že už tam znova nebude, protože tam bylo minule. A pak tady mám L'Oreal Mythic Oil, takže to jsem zvědavá, jestli tam najdem. A jakože to vypadá asi jo, protože krabice, vidíte, je podobná tomu letáčku. Takže tam najdeme něco od L'Orealu na vlasy. Tak, je to teda L'Oreal Professional. Tak a jdeme na to, jdeme se podívat do boxu, co nám schovává. Rozbaluju. Odkládám víčko, tady máme teda dopis, opět v černým, opět je to jenom takhle kartička, já prostě ty kartičky se mě líbí víc a už vidíte dřív než já, co tam vlastně máme. Máme tady zase úvodní dopis, teďka jenom tady rychle přelousknu, značka Catrice to vypadá dokonce. Tak, jdeme na to, máme tady teda 6 okýnek, 6 produktů a pustíme se do toho. První, po čem teda, ještě vám to ukážu, že jsem vám to neukázala, takže vám takhle ukážu obsah krabičky. Takhle máte krabičku a na vrchu už mě to tady padá. Takže se omlouvám, musím si to podat. Tak, kartičku si nechávám tady, abych na to mohla koukat. A jdeme na to. První, co jsem teda popadla, co bylo na vrchu, co jste viděli, je maska. A je to maska od značky Skin 79, pro plné balení, 20 ml. A je to platinková maska, přináší komfort na standardní péče. Použití jednoduchá, masku pečlivě nasaďte, nechte působit 20 minut a zbytky séra vmasírujte do pokožky. Takže to je zajímavé, je to platinková maska teda, určitě ráda vyzkouším. Je to tady, cena její je 30 Kč. Takže první je maska a vy víte, že já masky mám ráda, já se moc omlouvám za světlo, protože sluníčko jako chvilku zachází, vychází, takže nevím, jak to tam všechno bude vidět. Takže tady máme masku. Jdeme dál, pak je tady vzoreček, opět značky Palmers, je to teda malinký 2,5 gramů, běžná cena velkého balení je 179 Kč. Je to opět Firming Butter, opět nějaký to zpevňující tělové máslo, tyhle ty prostě strašně krásně voněj a jako já určitě si ho plánu koupit, ještě furt jsem se ho nekoupila, já už to slibuju hrozně dlouho, ale ještě furt jsem do toho Alberta nešla, ještě jsem tam, se tam nestavila. Takže vzoreček Palmers tělovýho másla a teďka teda už tady koukám, máme plný balení, tyjo. Takže, co tady máme? Máme tady takhle dvě velký balení, já jsem si říkala, že tentokrát je ten box nějaký těžký. Máme tady dvě balení plný a je to L'Oreal Professional obojí, Mythic Oil Soufflé a jedno je šampon, to je tady šampon a jedno je péče. Takže máme dohromady takhle dvojku od L'Orealu. Co tady k tomu máme? Takže šampon, 250 ml, koukám, že se třpití, já nevím, jestli tam uvidíte, ale jsou v něm třpitky. To jsem teda zvědavá, jak to bude vypadat na hlavě. Je to prodejní cena běžná, 249 Kč za tohleto balení, koupíte v kadeřnických salonech. Šampony péče jsou obohaceny o vzácný arganový olej a safflorový olej, zlatavé třpitivé částečky. Mají průsvitnou olejovou agrovou texturu, nezatěžují vlasy, neobsahují silikony, jsou jemně sofistikovaně voní. Tak to teďka nebudu zkoušet, protože bych se to při svým štěstí zase jako vykydla tady někde. Ale jsou vhodné pro všechny typy vlasů, dodávají les vzdušnost bez zatížení. Ta druhý balení je péče 190 ml.
plné balení. Běžná cena je 390 korun. A co tady mají zase v kradeřnických salonech? Je tady, že opět obsahuje ten arganový safflorový olej, péče bez zatížení a pro finální styling máte zkusit ještě mléko, tady doporučuju. Takže takhle dvojka, prostě péče šampon, ono to hrozně hezky vypadá, fakt takhle, jak se to třpití, ty částečky zlatý jsou hrozně hezký. Je to teda šampon a péče, to teda opravdu je super, ráda to vyzkouším. Tady sice mám na zkoušení vlastnou péči jinou, ale určitě se to nestratí a vyzkouším a dám vám vědět, jak to funguje. Tak a dostáváme se k dalším kouskům a to je značka Catrice a rovnou dva kousky. Takže od Catrice tady máme řasenku, jako kdybych těch řasenek měla v poslední době málo. Tak tady mám další od Catrice a je to řasenka Better Than False Lashes Black. 12 ml plné balení, běžná prodejní cena je 114 korun. Je to, seženete v Rossmanoy, to víte, že Catrice je v Rossmanoy, v hypermarketech Tesco tady mají a Kaufland a ve vybraných drogeriích. Řesenka pro dramatický objem, já teda otevřu, ukážu vám kartáček, je to klasický kartáček s těma přírodníma štětinama. Slibuje senzační délku, extrémní zatočení, je lepší než umělé řasy. Pro fascinující řasy a dechberoucí pohled. Takže takhle teda má štěteček klasický, je docela velký na mě teda. Ale nějaká řasinka od Catrice je docela chválená, nevím, jestli to je zrovna tady ta, uvidíme, vyzkoušíme. Takže tady máme řasinku od Catrice. No a pak tady máme ještě jeden a koukám, že poslední produkt teda. A tím je rtinka od Catrice. Je to Catrice gelová rtinka Ultimate Shine odstín 0,60. Což měli teda všichni asi stejný. Je běžná cena 104 korun za 3,5 gramů. Koupíte opět v síti drogeriích. Je to inovační gelová rtinka, která zdůrazní rty pomocí barvy a lesku. Lehká formule a super krémová textura se snadno nanáší pro maximální lesk. Dostupná v 8 odstínech. A je tady, že si máte přibalit do kabelky a kdykoliv během dne použít, pokud máte rozpraskané rty. No, odstín 0,60 je teda opravdu svítivě růžová. Což asi vím, že je mi jasný, že některé odběratelky nebudou nadšený, protože jako už ta hot magenta tenkrát od mimi dělala některým problém, takže je to opravdu zářivá růžovka, což mě teda osobně nevadí, ale určitě to není pro všechny a vypadá docela dobře. Určitě zase vyzkouším, hezky voní, nafotím a dám vám vědět, jak funguje. A tím jsme teda pomalu na dně balení, takže tady už máme vystýlku. Takže tohle bylo docela rychlý. Co teda říct? No tak, Catrice je fakt, že to si můžu kdykoliv koupit v drogérii, ale jako ráda to vyzkouším, protože já se přiznám, že docela jako Catrice vždycky přejdu. Nějakou jako vrtinku od nich nějakou mám a mám od nich nějaký laky na nechty, který mám teda ráda, to jo, ale jako nějakou extra sety kosmetice nevěnuju. Zálusk tam mám akorát na paletky stínu. Ale jinak jako nějakou, takže ráda vyzkouším, jinak to docela mím, takže to ráda vyzkouším. Ale určitě to teda není nic, jako, co by člověka asi jako úplně nadchlo v boxu. Ale z té vlasové péče opravdu radost mám, to jo, to se přiznám, že zkusím ráda. Já jako do kadeřnických salonů nechodím, takže absolutně tato kosmetika kadeřnická mě míjí. Takže to vyzkouším ráda. A líbí se mi, že jakoby udělali ten box jako tím stylem právě podobnému tomuhle. Takže to vypadá dobře. Masky to já ráda, takže to zkusím určitě ráda. No a vzoreček navíc, tak jako ten neurazí, ale nenatchne. Takže tady máme vlasovku tentokrát a dekorativku. Super. Vlastně i to pečující, když vezmu tu masku. No, takže to máme pět produktů plných balení, je to teda L'Oréal, Catrice a Skin 79 a jeden malý vzoreček. No.
No a to je všechno, tak mi dejte určitě vědět, jestli se vám box líbí, jestli byste tuhle tu kosmetiku uvítali, co na to říkáte. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte hezky a brzy ahoj!